Sochařství, a to je velice důležité, co teď řeknu, sochařství vždycky sloužilo moci. Spisovatel nebo skladatel mohl v tichosti psát, ale sochař pracoval pro moc. Od dob antického Babylonu přes Egypt, Řecko, Řím nebo Florencii bylo jen v silách politické moci zaplatit sochařská díla. Tehdy jsem se rozhodl, že nikdy nebudu sochařem v zemi, kde vládne diktatura. Protože se nevzdám, neustoupím režimu. Chtěl jsem zůstat svobodným člověkem, ale jak bych potom mohl tvořit sochy? Přišel jsem však na ohromný trik, že k mému materiálu nepotřebují nic víc než vodu z vodovodu, tu žádná diktatura nemůže vzít, a sádru jako jednu z nejlevnějších věcí z obchodu s domácími potřebami. Tu, co se používá na omítání zdí. Tyto dva materiály mi žádná diktatura nesebere. Když li u sádru všechno se odehrává jen v mé představivosti. Nic nevidím. Musím se na několik dní hodně koncentrovat, než se dostanu k poslední fázi. Když hoří dům, nevšimnu si toho. Nezvedám telefony, od rána do večera pracuji. Nejím, nepí, ani nikam nechodím. Když u sádru, musí být absolutní ticho. Nemůže hrát ani hudba, abych slyšel, jak se sádra váže. Mluvím s ní a vnímám, jak tuhne a kdy nastane čas jejího vytvrnutí. Dokud nenastane konec procesu, nevnímám okolní svět. Bezprostředně po potlačení Maďarské revoluce v roce 1956 jsem se dostal na Maďarskou univerzitu výtvarných umění v Budapešti. V roce 1958, tedy dva roky po potlačení revoluce, Probíhaly v Maďarsku popravy až do roku 1961. I když jsme se dostali na Vysokou školu výtvarných umění, cítili jsme tu depresivní náladu, jelikož i zde padly dva nebo tři lidi za oběť. Přímo tady naproti, ve sklepech hlavní budovy, byli popraveni. Sověti tu zabili tři ozbrojené vysokoškoláky, kteří se jim pokusili postavit na odpor. Přestože jsem byl na svobodě, tak jsem se cítil jako ve vězení. Jak víme, východní Evropu tehdy obklopovala železná opona. Ta opona dokonale zabránila průniku informací. Cítil jsem, že se tady nevyučuje, co očekávám. Nastala veliká politická událost, která zemi ochromila tak, že se Maďarsko po revoluci hospodářsky zhroutilo. Sovětský svaz sice Maďarsko okupoval, ale nechal ho zcela na pospas. János Kádár, aby udržel svou moc, byl nucen se obrátit na Ameriku a svobodný západní svět tuto situaci využil k následujícímu požadavku po Jánoši Kádárovi. Dáme ti půjčku, zníš, nakrmíš svůj lid. Můžeš udržet svoji diktaturu, ale jen s jednou podmínkou. Že zastavíš popravy politických vězňů a mezinárodně známé osoby, jakými byly například Tibor Déry, Děrť Lukáč a další, propustíš na svobodu. Tito lidé byli součástí vlády již popraveného Imreho Nadě. Jánoš Kádar neměl jinou možnost, než tyto podmínky dodržet. A tehdy se stal zázrak. Z Vídně se mi přihlásili moji spolužáci, kteří emigrovali v roce 56, a kteří už tehdy začali svobodně studovat volné umění ve třídách frice, votruby a dalších. Prostřednictvím dopisů a zahraničních turistů mě tajně vyhledali a vzkázali mi, že pokud bych sehnal cestovní pas, tak bych se mohl také zapsat na svobodnou uměleckou akademii ve Vídni nebo i v Paříži. Zkrátka, kde bych chtěl. Se skřípěním zubů mě pustili s mojí tehdejší mladou manželkou do Víně, kde jsem se okamžitě zapsal na vysokou školu. Ale stipendium jsem nedostal. Tehdy neexistovalo. Musel jsem se uživit sám. Měl jsem jen 70 dolarů, což mi stačilo jen na dva týdny. Po dvou týdnech, co platilo moje výzum, které jsem obdržel od Maďarského ministerstva vnitra a Rakouského velvyslanectví, jsem se rozhodl, že se už domů nevrátím. Takže jsem emigroval. Vlastně jsem se tím vysvobodil z příšerné temnoty, nevědomí a duševní omezenosti a pocítil neuvěřitelnou otevřenost. A ty dva roky strávené na Vídeňské akademii i v pařížských ulicích, galeriích a muzeích byly mými skutečnými školami. I v Paříži jsem se živil jako malý spokojů. Nejdůležitějším obdobím mého života, které mi zároveň posloužilo jako příprava na umělecký život po Vídni, se stal můj pařížský pobyt mezi roky 1965 až 66. V Paříži jsem se setkal s aktuální uměleckou scénou. Velice mě inspiroval pop art. Stejně jako většinu pop artových umělců, Dichamp, ještě žijící velikán. Zažil jsem tam přípravy na rok 1968, a objevil také tento specifický postup tvorby, techniku negativního lití sádry a to dodnes nikdo jiný, kromě mě, nedělá. Po dvou letech mě mý kamarádi přilákali zpátky domů do Maďarska, abychom zorganizovali druhou nebo třetí vlnu maďarské avantgardy. A také, abych přešel domů, protože kadáru systém mě zase bude muset pustit ven. Poté, co jsem se vrátil v roce 65 ze studií v Paříži, jsme zorganizovali s jedním mladým kunsthistorikem Péterem Šinkovičem a dalšími umělci i v 1 a i 2. Výstavy představovaly přelomový moment v maďarské kultuře, který dal vzniknout novému způsobu myšlení. Charakteristické bylo, že i přes konzervativní směřování vládnoucí na akademii, z ní nakonec vyšli autoři, kteří tvořili svobodně. Musím podotknout, že i když se na první pohled nejednalo o politicky angažovaná díla, stejně vyvolala v Maďarsku obrovský skandál. Prakticky tehdy nevěděli, co si s tím počít. Ta moje socha z roku 68 v podobě bílé postavy ležící na červené posteli byla jednoznačným odkazem na pražské jaro 68 a okupaci, která pro nás maďarské avantgardní umělce a vůbec všechny progresivně smýšlející intelektuály byla už několikátou žalostnou ranou v řadě. Přesně jsem věděl, že vytvořím nový, neotřelý způsob figurativního umění, který v Maďarsku do té doby nikdo neovládal, nepraktikoval a ani neznal. Dílem ležící postava jsem se tak vědomně rozloučil s figurací. Tušil jsem, že se následujícími díly vydám po cestě konceptualismu ve stopách Dichampa a abstrakce chtěl tím dokázat, že i figurativní socharství může být avantgardní, tedy bez stop nuceného socialistického realismu. Kádárová kulturní politika vytvořila systém kategorií tzv. 3T. Podporované umění sloužilo komunistickým idejím. Tolerovaná a zakázaná byla naše tvorba. Tolerovali když nevyvolala veřejný skandál, pokud otevřeně nepobuřovala proti politickému systému Sovětského svazu. Samozřejmě však tato díla obsahovala skrytou kritiku režimu. Jakmile jim někdo porozuměl, tak je přeřadili do kategorie zakázaného umění. V takovém případě byla díla zničena nebo zabavena, výstava ukončena, i když se konala jen v uzavřeném okruhu a umělec dostal pokutu. Navzdory tomu to však považuji za velice šťastné období. Být svobodný a tak i tvořit bylo nádherné. Nevadilo nám, že od nás stát nic nechtěl koupit. Stačilo nám, že naši práci mohli vidět umělci, kunzhistorici a intelektuálové, kteří věděli, že je uměním budoucnosti. Hodně nám pomohl jeden významný západněmecký kunzhistorik Dieter Honisch, který navštívil naše výstavy i 1 a i Parter 2. Působil v té době jako umělecký vedoucí muzeum Folkwang v Esenu. Zcela náhodou byl v letech 68 a 9 v Budapešti a navštívil naše již zavřené výstavy Ipar Terf 1 a 2. Honiš nás tehdy objevil a pomohl nám se dostat i ven na západ. Například v roce 71 mě pozval do Esenu byli mě tam nuceni pustit, jelikož mi tam Honiš uspořádal spolu s malířem Imre Bakem obrovskou výstavu. Tak jsme tedy vystavovali v Esenu. Z Budapešti, kde nás hodně otravovali úřady, jsme se přesunuli do Balaton Bogláru, dnes už legendárního místa maďarské neoavantgardy. Setkávali jsme se tu v jedné nepoužívané kapličce na břehu nádherného maďarského jezera. Vznikaly zde různé akce, happeningy, fotosérie. Již na první a druhé setkání přijelo několik našich přátel z Bratislavy a z Brna. Jiří Valoch, Juraj Meliš. Myslím, že tam přijel také Petr Štembera. Díky navázaným kontaktům přijíždělo do Balaton Bogláru hodně československých umělců, kteří se tak účastnili tamnějších akcí. V roce 1977 mi bylo zásluhou litra Honiše uděleno stipendium DAT, což bylo nejlepší stipendium na světě. Poprvé v životě bych nemusel pracovat, abych se uživil a přitom Tvořil umění. Mohl bych žít v přepichu, pronajmout si krásný byt v Berlíně, odstěhovat se tam s rodinou a mít tam i obrovský ateliér. Ale maďarský stát mi už tuto cestu nechtěl povolit. Po třech letech mě však museli pustit a v lednu 80. Jsem vycestoval se svými dvěma malými dětmi a druhou manželkou z východního bloku a tehdy jsem zase provedl ten trik. Sice mě pustili ven jen na jeden rok, ale já tam zůstala rovnou čtyři. Později, v 80. letech, v době kádárova gulášového komunismu, ve stále více se uvolňující diktatuře, jsme si už mohli dovolit téměř cokoliv. Stále jsme patřili do druhé kategorie T, tolerovaného umění. Do kategorie zakázaného už nás neřadili. Jen kategorie podporovaného umění nebyla dosažitelná, ale to nás vůbec nezajímalo. Všichni jsme si něco našli, buď nás živili manželky, nebo se dalo dobře vyžít i z grafiky. Taky jednou, když jsem byl v zahraničí, jsem pobýval v roce 88 na stipendiu v západním Berlíně. Krátce předtím, než padla berlínská zeď, jsem se vrátil domů kéž bych tam zůstal a mohl sledovat ten pád. Když jsem v roce 89 přijel domů, ocitl jsem se v samém středu dění změny režimu, stejně jako při revoluci v roce 56, i když s tím rozdílem, že to bylo bez násilí a krve, čistě v podobě duševního vření. Uplynulo tak několik desetiletí díky Bohu bez krve pro lidi. Velice mě překvapilo, když mě vyhledali kolegové a studenti tehdejší vysoké školy a dožadovali se, abych nastoupil jako nový rektor. Aby se Děrť Jovánovič stal rektorem. Přijmout post rektora to už bylo na mě příliš. Nedokázal jsem v plné síle bojovat jako Milan Knižák v Praze. Nestal jsem se rektorem jen vedoucím katedry. Navázali jsme kontakty se zahraničím, zvali jsme na hostování profesory z Berlína, Bratislavy a Mnichova. Naše škola není tak radikální jako ta pražská, ale dle mého názoru je to poměrně dobrá škola. Je to tak, že pokud žiju, mohu tam stále docházet a učit. A hlavně mohu být v kontaktu se studenty. Pomník mučetníkům z 56. roku stojí na hřbitově Rákošké Restúry, na parcele číslo 301 blízko věznice, kde popravovali zajatce. Jejich těla následně v noci tajně převáželi zadem k tomuto pozemku, kde je nedůstojně bez rakve zabalili jen do dechtové lepenky, svázali jim ruce za zády drátem a tváří dolů je hodili do hrobu. Nejenže je zavraždili, popravili, ale i po jejich smrti je ještě ponížili. Když jsem budoval památník od roku 89 do roku 92, po celé republice jsem hledal v různých kamenolomech největší balvany. tu samou dobu probíhali na parcele číslo 301 exhumace pod vedením uznávaného antropologa. Někdy si mě zavolal pod velký stan a říkal, „Juri, podívej se, teď jsem možná našel toho a toho člověka. A jednou pronesl nezapomenutelnou větu. Víš ty... Co bychom si mohli my dva nechat zapsat do občanky jako pracoviště? Masový hrob. Ty pracuješ na masovém hrobě a já taky. Nezapomínatelné. To byl nejvíce ohromující moment v mém životě, když jsem přišel na to, že jsem byl tři roky zavřený v masovém hrobě abych postavil důstojný pomník pro 230 nebo 240 nevinně popravených lidí. Nevinně popravených lidí.